český oddíl uvádí zmatená pohádka. Prosavená říkaj mi červená, karkulka červená, že jsem taková zbarvená, že jsem taková zbarvená. Teď dne, tady měl být vlk a místo toho tady stojí barák a ještě z perníku a ještě k tomu tvrdýho. Kdo pak mi to tu loupe perníček, není to Maženka. Hele Maruš, kde jsi nechala bráchu? Já nejsem Maženka, já jsem červená karkulka a nejspíš jsem se ztratila. A ty jsi kdo? Já jsem Ježí baba a čekám tady na Janíčka s Mařenkou, aby mě šoupil do pece. Já si na Ježí babu trochu mládá. Děkuju! Je mi teprve 3574 let. Převzala jsem to bababičce. Jednou jsem zasekla v peci. Omlouváme se. No to je dost. Já tady zastarla o dalších 100 let. My za to opravdu nemůžeme. Vážně. 10 minut nás tam honil nějaký chlupatej maniak. A hlavně, Karkulko, vzala si sebou desert. Jupí. A je, to bude asi vlk, tak já jdu za ním. Ahoj. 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 Asi to si jdem znova, co? No to bych řekla. Ale Jezinka. Oni ví. Tak tě s ním. Až tě chytím. Tak tě s ním. Co je to tady zase za kravál? Už od rybníčku mě pronásleduje a já vůbec nevím proč. Jelen se pase, ale smalíček mi utekl. Nemohl utéct, když ho jelen nezachránila. Už je tam nějaký jiný jelen. Bez zlatých parohů, ale s červeným nosem. Ho, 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 veselé Vánoce a chtěl jsem říct dobrý den. Mé jméno je Rudolf a přiletěl jsem ze severního polu za svým bratránkem, jelenem se zlatými parohy. To je on! To on mi sebral oběd! No, tím se teď nebudeme zdržovat. Musím se vrátit zpátky dřív, než Santa zjistí, že jsem pryč. Takže řekne mi tu někdo, kde je jelen. Zde přítomná Jezinka říkala, že se jelen pase. No, pase. On si určitě skočil na jedno ječmenový pivo do hospody u odpisáka. Tak já půjdu. Počkej, já půjdu s tebou. Ani Bíla si tady nedá sníst. Já taky půjdu, natože je hlavní jezero. Člověk se tady ani nemůže nechat trpět do pece. Nemám chvíli klidu. Kdo jsi a co tu děláš? Já to tady se můžu zeptat, já tebe. Já se ptala první. No dobře, jsem trpasík Šmudla a jdu domů za svými 6 bratříčky. Já jsem Šmoulinka Vexy a ani nevím, jak jsem se sem dostala. Ještě jsem Šmoulinku nebo trpaslici neviděl. To bude asi tím, že Šmoulinky jsou jenom dvě. Já a moje sestra. Ale teď musím co nejrychleji najít ubytování. Dív, než mě najde Gargamel. Teď pojď k nám, u nás je místa dost a moji bratříčci budou nadšení. To zní docela fajn, domluveno. Jako bych teď něco slyšela. Indian. A tady vlasa. Buď pozdravena osobo, přicházím ze vzdálené země Orient a jméno z níše Herezáda. Nazdar, jsem Ježí baba, co tady děláš? Princezna Zubejda mě posílá do české země, aby se mi přivedla doktora, který má před svým jménem Dr. Tak to zkus obrat drába, ten zařve a vaši princeznu zaručeně probudí. Tisíce dá díky, dobrá ženo. A kudy vede cesta k tomuto lékaři? Podél potoka a za pařizovou chaloupkou vpravo. Děkuji. Tudy. Zlateného soba a úplně pitomou Intku! Ale Tom a Jerry, to už je moc na mě! Komu tady říkáš Tom? Já jsem kocor v botách a hledám zlovrašrek s
mluvícím maslínkem. A komu říkáš Jerry? Já jsem Mickey Mouse a právě jsem na cestě do klubíku se svými kamarády. Znáte to? Do klubu vítá vás myšák Mickey Mouse. To jsem já. Jo, dobře, dobře, to stačí. Ta kočka, sakra, kocor, bota. Jerry, jsem jediná myš na světě, která nosí červený kraťasy. Co Jerry? Takový blbý jméno. Dobře, kocoru v botách. Zlobři bývají většinou v bažinách, takže tudy se dostaneš k šipkovému zamku, tam zahneš doleva a tam se dostaneš až k chalouce na kuřínovce a tam si dáš po zelené značce a za 5 minut si tam. A co když zabloudím? To už není můj problém. A ty, nevím, jestli je to ono, ale do klubu Krysař a spol, tak rovnou za nosem. Děkujeme. Hele, to bylo to světílko. Chaloupka z perníku. A nechte toho, pro dnešek končíme. Jděte domů, ale zítra nástup. Ano, kapitánko. Bože, to byl zase blázenec. Teď už jenom vyndat babičku z pece a může jít spát. A nebo ono to ještě ten jeden den přežije.